Svým blízkým chceme poskytnout tu nejlepší péči, ale v dnešní uspěchané době nemáme vždy možnost být neustále nápomocní. Nedovolí nám to pracovní vytížení nebo vzdálenost mezi bydlišti. Pro takové případy je zde Protektu, asistenční služba, která nabízí pomoc na dálku za každé situace 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Prostřednictvím chytrého komunikačního zařízení má uživatel Protektu možnost kontaktu s týmem vyškolených asistentů připravených okamžitě pomoci. Po zmáčknutí SOS tlačítka, nebo když zařízení samo rozpozná neobvyklé chování, se přes hlasitý odposlech do jedné minuty ozve asistent, prověří situaci a nabídne vhodnou pomoc. Dobrý den, volá vám asistenční služba Protektu, je všechno v pořádku? Vyžaduje-li vzniklá situace zásah na místě, asistent přivolá rodinu, souseda, výjezdovou službu nebo záchrannou službu. Čas hraje důležitou roli, protože pomoc poskytnutá pozdě může vést k trvalým následkům. Naši asistenti disponují informacemi o zdravotním stavu uživatele, znají jeho aktuální polohu a mají široké zkušenosti v řešení různých nouzových situací. To vše zefektivňuje a zrychluje jejich práci. Díky Protektu si vaši blízcí zachovávají svou soběstačnost a mohou žít dál aktivním životem s pocitem jistoty, že je vždy někdo na blízku schopný podat pomocnou ruku včas a tím správným způsobem. Vy můžete zůstat klidní, o vaše blízké je dobře postaráno. Bezpečnost našich uživatelů je pro nás absolutní prioritou. Proto je asistenční služba Protektu vybavena pokročilými funkcemi, které přesahují možnosti mobilního telefonu nebo stacionární tísňové péče. Podívejte se na tyto užitečné vlastnosti, které z Protektu dělají úplné a funkční řešení asistence na dálku.